Čína, nejlidnatější země světa, je nyní bez absolutní chudoby. Čína zbavila 770 milionů venkovských obyvatel chudoby od počátku reformy a otevírání se světu v roce 1978, což představuje více než 70% globálního součtu. Ale jak Čína porazila chudobu, která sužovala národ po tisíce let, za pouhých několik dekád? Pojďme zjistit odpověď v některé z kdysi zbídačených oblastí. Jianči, ovčí okres Ningxia, byl kdysi chudobou zasažen kvůli desertifikaci a nadměrné pastvě. Kuan Zhenpo, místní vesničan, dlouho bojoval s živobytím, dokud jeho rodina nebyla registrována jako chudá domácnost pod čínskou cílenou politikou zmírnění chudoby. Vždy jsme se snažili chovat ovce, ale nyní s podporou vlády a dobrými opatřeními se náš život stal mnohem lepší. Vytvořili jsme režim rozvoje mezi zemědělci, družstvy, asociacemi a vedoucími podniky, což zajišťuje zájmy zemědělců v největší míře. To také posílilo nadšení zemědělců pro chov ovcí. V roce 2018 se Jianči stal prvním z 9 okresů v Sichuanu, oblasti známé jako nejvíce neobyvatelná na zemi, kterému se podařilo uniknout chudobě. Chov ovcí a příbuzných odvětví přispěly k více než 80% nárůstu příjmu vesničanů. Průmyslový rozvoj je považován za základ pro cílené zmírnění chudoby, což představil čínský prezident Xi Jinping v roce 2013. Ale jak přesně Čína dosáhla snížení chudoby? Při hlavním projevu na mezinárodní konferenci v roce 2015 prezident Xi řekl: budeme dostávat lidi z chudoby prostřednictvím podpory výroby a zaměstnanosti, relokace, poskytováním ekologických pracovních míst, zlepšováním vzdělání a sociálního zabezpečení. Čína stanovila cíl vymícení absolutní chudoby do roku 2020. Navzdory nástupu náhlé epidemie, vedení země vynakládá neustálé úsilí při eliminaci chudoby. Závěrečné úsilí pro snižování chudoby je zaměřeno na zbývající případy bídy nebo ty nejtvrdší oříšky. Tato oblast u řeky Nutiang bývala jedním z nejchudších regionů Číny. Obyvatelé se skromně živili zemědělstvím, omezeným pozemními zdroji. Tato lanovka bývala do roku 2008 jediným způsobem, jak překročit řeku. Ale dnes je to díky historickému projektu přestěhování, který kdysi zahájila vláda, jinak. Tento projekt přestěhování k odstranění chudoby začal v roce 2017 a dokončen byl v prosinci 2018. Vesničané se v průběhu svátku jara v roce 2019 přestěhovali do nových domů. Po přestěhování zavedla vláda workshopy k vytvoření pracovních pozic. Mezitím díky politice spolupráce mezi východními a západními oblastmi, Nutiang získal pomoc z východního města Čuchaj, které nabídlo financování a poslalo stovky úředníků a techniků na pomoc se zmírněním chudoby. Politika spolupráce mezi východními a západními oblastmi pro zmírnění chudoby je důležitá. Úspěšné regiony pomáhají těm, které zaostávají, takže by mohlo být dosaženo společného rozvoje. Pod vedením komunistické strany Číny dělá Čína vše pro posílení svého socialistického systému. Vláda byla schopna soustředit veškeré úsilí a zdroje do velkých projektů, jako je hromadné stěhování a spolupráce mezi východními a západními oblastmi. Eliminace extrémní chudoby zůstává vznešeným snem v mnoha částech světa. A teď se to Číně pod vedením komunistické strany podařilo. Strana byla v čele transformace Číny. A povedlo se to kvůli určitému mechanismu a zásadám řízení, které skutečně odlišují komunistickou stranu Číny od ostatních. V přední linii bitvy proti chudobě jsou nejdůležitější lidé. V průběhu let byly vyslány miliony stranických úředníků a profesionálů do chudých oblastí, aby bojovali bok po boku se svými místními vrstevníky.
V obci je téměř 800 domácností. Domy jsou úzce propojeny. Mohli bychom se snadno ztratit, zejména v noci. Takže po cestách se dá chodit ve dne, ale pro pohyb v noci jsem vypracoval mapu chudých rodin. Studoval jsem v Paříži 7 let, tady pracuji rok. Tato cesta byla postavena poté, co jsem sem přišel. Takhle jsme postavili už 16 kilometrů silnic, které byly nyní rozšířeny až ke dveřím místních obyvatel. Místní workshopy zahrnují mnoho domácností. Na základě těchto podmínek jsme zde zavedli nový koncept. V minulosti jsme usilovali o odstranění chudoby mezi lidmi. Ale nyní již obyvatelé převzali iniciativu a jsou nadšení. Zakládají své vlastní podniky. Je mi ctí být můstkem mezi stranou a lidmi spojující tisíce rodin. Členové strany a pomocní úředníci v obci jsou jako mnoho malých hvězdiček. I když samotná hvězda svítí málo, každá z nás přispívá svým světlem. V Číně se nespočet úředníků v přední linii snaží o zmírnění chudoby a naše společné úsilí přináší obrovskou sílu. S ohromným úsilím strany a celého národa zaznamenala Čína obrovské vítězství v boji proti chudobě. Bezprecedentní postup nejenže otevírá slibnější budoucnost pro čínské občany, ale také představuje celému světu Čínu jako příklad v boji proti chudobě a přispívá k budování společenství se sdílenou budoucností.